Jediná stanice, která vás zaručeně naladí. To je M Radio. M Radio. Máme něco málo po půl devátý a my vám musíme říct důležitou informaci. My, ač pozitivní, veselé rádio, my jsme se dostali do války. Ano, ale my jsme se dostali do brutální války, přátelé. Je to první... jako tohle, to je masakr. Je to první éterová válka. Éterovo vlastně erotická, protože byla vyhlášena při erotickém pořadu našem Hrátky. Který je vždycky ve středu od 9 do 11 a my bojujeme, a to bojujeme v úvozovkách, bojujeme samozřejmě našimi zbraněmi, takže smíchem. Smíchy a humorem a provádíme si různý lapálie a tak s Janisem Chadzopulisem z Tuningu Průhonice, což je náš, dá se říct, velmi dobrý kamarád a taky všech pífutrál, takže takhle se... Bejval. Ano, máš pravdu, jako... sousedi pro nás neexistují. No, proto. Ještě já bych tě tady musela i opravovat. Byla vyhlášená válka. No a můžete se podívat, on teda byl rychlejší, my jsme chtěli trošku vyčkávat, tuhle strategii jsme zahájili a proved nám něco s naším autem, takže můžete se podívat na náš Facebook, facebook.com/mradio.cz, to už tam dává jako videa a že jsme si ho vzali do huby a tak. No, tak ne, my jsme se ho nevzali do huby, že jo? My jsme prostě, my jsme prostě na férovku konečně posluchačům, divákům a čtenářům otajnili, že ten chlap je starý jak Metuzalem a že se narodil, 40, no. Že se narodil v době, kdy bylo mrtvý moře ještě marot, no. Tak, měl dvě oči, no. Ježišmarja, no a Šemík měl vlastně hříby a ještě. A tak znáte to, oni tyhle ty chlapy v tom středním věku, oni to špatně snáší. Já ti nevím, co on na starý kolena jako... blbne, no. Hlubne, cvičí každý den, ale ono mu to stejně nepomůže. Jestli to už není ta stařecká demence vlastně. Víte, já taky si myslím, no. Takže takhle jsme ho krásně pomluvili. My si to vystřihneme, pak mu to hodíme na jeho Facebook, aby on se zase mohl rozčilovat, že každopádně sledujte náš Facebook, my jdeme do sebe a jdeme do sebe tvrdě. A naše odveta nebude dlouho trvat. A výhra samozřejmě bude naše. No jistě. M Radio. Tohle je vaše M Radio. Vaše M Radio. Radio.